Dnes si vyzkoušíme vaše sportovní znalosti, které jste mohli rozšiřovat po celou dobu trvání zimních olympijských her. Víte, kdo je kdo? Varlamov, tak zní to rusky, je to jamajský bobař. Pluščenko. Tak to je ten známý krasobruslař z Ruska, který jezdí tak trochu old style. Petr Novák. Něco mi to říká to jméno, ale nevím. Sjezd? Eriksson, to je asi nějaký švédský operátor, to je jasný, jo. Louis Eriksson, švédský hokejový útočník, který nám dal góla. Granlund, no tak to je finský hokejista, který umí i florbalový trik zpoza brány do vykýře. Kulda, to by mohl být nějaký dobrý hokejista. A kdyby ne, tak by to mohl být pes, který tam pobíhá v Soči. Kulda, to by mohl být asi tak nějaký poskok nebo nějaký šofér. Máme tady pár olympijských jmen, ale nevíme, kam je máme zařadit. Tak snad nám pomůžete a nastartujete svou fantazii. Podechu Lapala. Tak to si myslím, že bude určitě finská závodnice. Tak to bude nějaká sprinterka asi nejspíš. Ona to neudejchá, ona za to nemůže, všichni se jí smějou, ale stojím za tebou. Lapala, jsem tvůj. Karaoke, sjíždí na snowboardu, má rád teda, no co má rád, to já nevím. Harmonika, tak ten podle mě hrál na ceremoniálu na Varhany nebo na něco. Harmonika. No, to by mohl být Rusák. Disciplína curling. Možná by se tam dobře roztahoval. No. Já si myslím, že Houkal Klaxon třeba může být, dejme tomu i ten švédský ohluchlej jako nějaký reprezentant hokeje. Pedro Della Vedro je v podstatě vše uměl, jo? Umí curling, umí i bouchat do puku, s kterým si v podstatě už tykáme, takže tímhle chci pozdravit, čau Vedro. Chumis Fusaku, tak to je japonský krasobruslař, který skočil trojitý salto s 5 brutama. Frčaldo Serpentini. O tom jsem slyšel a prý, že to je fakt největší frajer. Frčaldo Serpentini, pojď! Bobař z Uzbekistánu. Frčaldo Serpentini! Začíná tady být Pedro Della Vedro, protože Frčaldo Serpentini už je na trati. Nechybí tady ani Houkal Klaxon. Sportu zdar. A zase zítra.